Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 2. Obsahy tří stěn kvádru, které mají společný vrchol, jsou 56 cm čtverečních, 35 cm čtverečních a 40 cm čtverečních. Vypočtěte objem kvádru. Zvýrazníme si zadané údaje, a to jsou obsahy tří stěn kvádru, tedy 56 cm čtverečních, 35 cm čtverečních a 40 cm čtverečních. A máme vypočítat objem kvádru. Vzhledem k tomu, že jsou zadany obsahy tří stěn, budeme potřebovat vzorec pro výpočet povrchu kvádru. To je tady tento vzorec. A máme vypočítat objem. Budeme používat vzorec pro výpočet objemu kvádru, to je tady tento. Strany kvádru si označíme A, B, C a označíme si vrchol, který je společný pro tři různé zadané stěny kvádru. Toto platí pro každý vrchol, takže můžeme označit libovolný, například tento. Stěny u společného vrcholu si označíme S1, S2 a S3. S1 bude mít rozměry A krát B, to je 56 cm čtverečních, stěna S2 B krát C, to je 35 cm čtverečních a stěna S3 A krát C, to je 40 cm čtverečních. Z obsahu první stěny si vyjádříme B, takže B se rovná 56 děleno A. Z obsahu třetí stěny si vyjádříme C, to se rovná 40 děleno A. A obojí dosadíme do obsahu stěny druhé a dostaneme 56 děleno A krát 40 děleno A a to se rovná 35. 56 krát 40 se rovná 2240, A krát A se rovná A na druhou a to celé se rovná 35. Celou rovnici vynásobíme A na druhou a vydělíme 35 a dostaneme 2240 děleno 35, to se rovná A na druhou. Odtud dostaneme, že A na druhou rovná se 64 a z toho plyne, že A se rovná 8 cm. Nyní dosadíme zpět do B a do C a dostaneme B se rovná 56 děleno 8, to se rovná 7 cm a C se rovná 40 děleno 8, to se rovná 5 cm. Předcházejícím výpočtem jsme dostali délky stran, takže A 8 cm, B 7 cm, C 5 cm a nyní již můžeme vypočítat objem kvádru podle vzorce V se rovná A krát B krát C. Dosadíme, takže V se rovná 8 krát 7 krát 5. To je 280 cm krychlových. Objem kvádru je 280 cm krychlových.